čau, vítejte u dalšího videa. Dneska tady máme opět unboxing a vy víte moc dobře, jak mám unboxingy ráda. Dneska ale netradičně, to je oblečení a sponzorem tohohle pořadu jsem opět já. Koupila jsem si totiž pár kousků, které sice nejsou určeny přímo na zimu, ale já většinou nakupuju oblečení v jiném ročním období, než na který jsou určený, protože je to většinou levnější. Takže tady to oblečení je spíš podzimně laděný, ale určitě se to dá nosit něco ještě teď a některé z těch věcí si umím představit nosit třeba i na jaře a v létě. Takže se na to půjdeme podívat. Co to je za obal? Proč to má dvě díry? Dobře. Tak tohle si očividně budu nechávat, protože s takovýmhle obalem bych to ani vrátit nemohla. Tak, pořídila jsem si takhle jednoduchý žlutý tričko, protože to se dá vlastně vzít pod jakoukoliv bundu, k jakémkoliv kalhotám víceméně, když mají tady nějakou neutrální barvu. S tím, že jsem si teda říkala, že bude fajn si pořídit po dlouhé době něco žlutýho, protože můj šatník byl dlouhou dobu víceméně černo-bílo-šedej, takže zařadit pár barev určitě neuškodí, takže se na to podíváme. Další, tu máme něco černého. Tady to už je jednodušší otvírat, výborně. Je takovejhle, mini jaturní, takhle miniaturní roláček. Vypadá, že jako není moc dlouhej. Takhle to tady má vlastně takový úplně malinký meček. Takže uvidíme, jako rukávy vypadá, že budou dobře dlouhý. S tím, že já samozřejmě nejsem žádný čahoun, takže většinou s tím problém nemám. Ale má to ještě příjemnější materiál než to tričko teda. Tady to fakt vypadá hodně příjemně. Jenom jediný co, tak se trošku bojím, aby to nebylo trošku průhledný, ale zatím to vypadá v pohodě. Takže na to se taky podíváme. A další věc, co tu máme, překvapivě černá, opět. Tady to už je trošku zimněji laděné. Papírek. Tohleto je takovejhle svetříček. Taky asi teď je oblíbený mít kratší trička a vyšší kalhoty, takže se snažíme asi upozornit na pas, či co. Každopádně rukávy vypadají taky dobře dlouhý, vypadá to jako takovej ten hezký svetřík, co asi nebude problém jako nosit, protože je to taky látka hrozně příjemná, s tím, že nevypadá zase zároveň tak, že by se měla zatrhávat, protože já jsem měla takovej jakoby pruhovaný svetřík, který byl oranžový, ale byl problém v tom, že cokoliv jste se na to vzali, anebo jste se jenom přiblížili 2 metry k nějakému suchému zipu, tak v tu chvíli byl natržený, jakože prostě koukala z toho nitka a kvůli tomu prostě jsem ho musela přestat nosit, já jsem ho na sobě prostě fakt párkrát, takže je určitě lepší si vybírat látky, které tohle nedělají, protože jinak se vám prostě zničí oblečení úplně samo, ani nevíte jak. Takže na to se taky podíváme. Máme tady něco, co má trošku jinou barvu než černou, i když se od té černé moc nevzdalujeme. Koukám, že tady ten pitlík je víc nedobytnej. Dobrý. Zvláštní materiál. Tohleto jsem vzala hlavně kvůli tomu, že kdysi jsem měla úplně krásný kalhoty, které byly prostě maskáčový. S tím, že jsem měla hrozně ráda, bylo to takový volný kalhoty, s tím, že to mělo takovou barvu, jakože člověka neurazilo, někdy si k tomu vzala třeba růžový tričko, to už je hodně dávno, ale říkala jsem si, že by bylo fajn mít zase po dlouhé době něco maskáčového, už kvůli tomu, že třeba člověk jako se v tom může zaprasit a není to vidět. Každopádně tenhle materiál mi přijde takovej jako plavkovej spíš, takže s tím, že psali u toho, že to nejsou plavky, i když bych se nedivila, tak uvidíme s tím, že vypadá to jakoby na štířku, že to bude spíš jako trošku sportovnější styl, takže na zimu asi taky úplně ne, ale myslím, že jaro podzim by šel, tak na to se taky uknem. No a dostáváme se k větším věcem. Tady máme červenou překvapivě, s tím, že zase nevím, jak se do toho dostanu. kdybych se vzala nůžky, tak by to taky bylo jednodušší, že? Tak, ty jo. To je jako docela takový, jakože... na pomazlení. Každopádně vypadá to co hezky, no. Koukám, že zevnitř to růžové. Každopádně jako na tloušťku mi to fakt přijde, že tohle to by šlo teď normálně nosem země, když nebude vyloženě jako mráz, ale je fakt jako pěkná, líbí se mi, jo. Taková jakože asi budu dneska spát takhle. Dobře, tak na to se taky uknem. A poslední věc, co tady máme v krabici, tak máme zase opět něco černého. S tím, že samozřejmě černé školské oblečení jsou super kvůli tomu, že můžete prostě zkombinovat víceméně se vším. Tohleto, koukám, je teda džínová bundička. Upřímně řečeno, jsem tak zvláštní člověk na odívání, že jsem v životě neměla džínovou bundu. Takže, jestli tohle mi bude a nebudu muset vrátit, tak tohleto bude moje první džínová bunda. Já si ještě takhle rozepnu. O, jednoduché. Příjemná černá bundička, no. Doufám, že jako to bude mít dobrou dílku rukávu. Každopádně od téhle značky jsem měla už nějaký bundy a seděly skvěle. Jediný co tak to jsem si vlastně vzala B36, i když normálně nosím o něco menší, protože mám zkušenost, že většinou tohle potřebuju trošku větší. Takže na to se taky uknem. Takže tohle to už by bylo všechno, doufám, že se vám video líbilo, já myslím, že si všechno, co jsem si vyzkoušela, nechám, protože se mi to fakt líbí a taky, že mě to stálo projít asi 400 stránek oblečení, dobře, bylo to 44, ale stejně to je hodně, takže doufám, že se vám video líbilo, doufám, že mi tak zanecháte like a napíšete, co byste ode mě rádi viděli příště a doufám, že se hodně u dalšího videa, ahojte!